Podvečer, rád bych přivítal všechny hráče na plochu, všechny týmy, přijďte za nás na Ještě opakuji, všechny české týmy, pojďte na plochu, pro zahraniční to řekneme výzor. Please join us here, Eddie Arena. Come in, come in. Also, we invite the referees to join us. Come in as well. Samozřejmě také rozhodčí na plochu. Do not hesitate to come in to the arena. Join us here. Vítejte v Radotíně, vítejte v Radotínské aréně.
Welcome everybody to the LCC Radotín Arena. Welcome to the second annual of the Frank Menchner Cup. Vítáme staré známé, vítáme nové hráče, nové týmy. Vítejte na turnaji, který je vyjádření pocty a vzpomínky na našeho velkého kamaráda Franka Menchnera. Welcome all teams, welcome newcomers, welcome to the tournament, which is organized to commemorate our great friend Frank Menchner. Nebudeme se moc dlouho zdržovat, představíme si jednotlivé týmy, které přijeli v letošním roce. Let's introduce the teams participating in this year. Kamarádi z Franka, kteří přijeli v Philadelphia tradičně nebo klasických barvách Philadelphia. Menchner team, vítejte. American team from Philadelphia area, bearing Frank's name, Menchnerman, welcome. Norskak nám dorazili Grizzlies. Newcomer from Norway, their first participation here, GSI Grizzlies, Norway, welcome. Tradiční účastník memoriálu, Franka Menchnera, Glasgow, Los Angeles. Bunch of Scots from all around the world. Last of my siders participating from Alex Jennifer and runner-up this year. Další skupinka hráčů z různých zemí, ale pod hlavičkou Británie, Dreadlocks. Another international team, Dreadlocks, organized from UK. Welcome. Finsko bude zastupovat Box Monkeys. Representant of Finland, Box Monkeys, Lahti. Ještě staří známí z Bratislavy, Bec. Old friend from Slovakia, from Bratislava, Bec. Tradiční účastník všech našich turnajů, Vienna Monarchs. Another traditional participant from Austria, with support of Pardubice, Vienna Monarchs. Z Polska k nám ještě dorazí Polish Eagles. Team from Poland, Polish Eagles, they should appear very soon here. Oh, there is some representatives. Domácí scénu, jak to se prezentuje, Old Dogs Plzeň. We have three Czech teams, one of them is Old Dogs from Plzeň, from Western Bohemia. Druhým českým týmem jsou domácí junioři LCC Seus. Já jsem to Marutí, LCC Gulus. A poslední týmem, tradiční účastní vítěz memoriálu v loňském roce a memoriálu Čitoveského LCC Custodes Radotín. Home team, defending champions, LCC Custodes Radotín. Myslíme, že to zapomenout na rozhodčí. We have referees here, of course, so welcome all the zebras here. Teď tu máme mladé dámy, první lišny. Sara Kandras. Sara Dick nám dorazil Denis. Já Martin, Rob Park, Sambie, Martin Bartuška, Petr Bek, Jura Kroša, Radek Kuška a Vašek Mazanec. Now you know them by name. Ještě než pozveme zásadní návštěvu, tak tady máme dvě takové informace. Just a few informations about the tournament. Semifinalové zápasy se budou odehrávat v sobotu od 1 a od 2 hodiny a finálové zápasy od 8. So, as you know, the highlight of the tournament will be semifinals and finals. So semifinals will be played on Saturday from 1 and 2 o'clock. And the final game will be on Saturday from 8 o'clock evening. A pak budeme v sobotu před finále svědky speciální akce. Je to losování turnaje, který vznikl také v loňském roce. Odehrává se ve Spojených státech, Syrakuse, na Lost Night. We have one more special event this year. We are honored to draw the Lux All-Stars North American Invitational Tournament, which will be held in Syracuse in Onondaga at the end of September. We have our great friend Scott Deans running it, and we'll be honored to draw the round-robin groups for this tournament. So the draw will happen between the bronze medal game and the final game right here. So there is
great growth of the tournament. Last year there were 12 teams and this year we will be 21 teams. Takže se budeme těšit na rozlosování tohoto prestižního turnaje, který v loňském roce navštívil jediný tým z Evropy, a to bylo SEC Realty, a skončili na 5. místě. Just to add our guys, the students there at the tournament last year, and they finished on the 5th place, and we consider it a success, so hopefully we'll repeat it in bigger competition. A nyní přichází slavnostní okamžik a bych pozval na plochu bratra Franka Menschnera, Majka a jeho paní Maribeth Menschner. We are honored to have represented the Menschner family to welcome Mike Menschner, Frank's brother, and his wife Maribeth. My wife Mary Beth and I are proud, honored, and humbled to be with you all today. Vážená Mary Beth, a já jsme velmi hrdí, jsme poctěni a máme velkou radost, že tu můžeme dnes být. I'd like to thank Andre and the tournament committee and the entire town of Raditín. Chtěl bych poděkovat Ondřejovi, chtěl bych poděkovat týmu, organizačnímu týmu, a chtěl bych poděkovat městu Radotínu. For welcoming us here and honoring my brother at this amazing event. Jednak za přivítání a jednak za úctu prokázanou mému bratrovi tím, že je tento turnaj pořádán pod jeho jménem. I'd like to present to the town of Raditín Frank's final mask that he wore here 2 years ago. And this is also his stick, the first stick that he ever played lacrosse with. 1977. I'd like to thank the teams and the coaches and the referees and all the countries that are represented today. I wish you all a safe, competitive and memorable tournament. Přeji vám šťastný turnaj, hodně štěstí, bezpečí, abyste se nezranili a abyste měli na tenhle turnaj hezké vzpomínky, abyste si ho pamatovali, abyste si ho uložili do paměti. Before I came here today, I was the only man in the world that could call Frank his brother. Než jsem přijel, tak jsem byl jediným člověkem na světě, který mohl Franka nazývat svým bratrem. But since I've been here with you, you are all his brothers and sisters, and I thank you so much for everything. Ale co jsem přijel, tak jsem poznal, že tady všichni jste jeho bratři a sestry, a já jsem za to hrozně vděčný. I officially announce the tournament underway. Good luck, gentlemen. The tournament is open. Let's go, let's play, and let's enjoy lacrosse. Thank you.
Thank you.
was a mutt. Oh,
Já jsem říkal, tak dobře, tak si dopustím. Vždycky pokud někdo dá, že si jde.